Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Opět mi to nedalo a jdu se do třetice podívat na ten barák, kde na mě koukalo to monstrum. Jednou tam bylo, po druhý tam nebylo, tak se podíváme. Já nevím, no, tady je hrozný terén. Jo, takže zase video bude opět roztřesený, za to se omlouvám. Ač mám teda stabilizátor, ale nějaký teda... Nějak teda nefunguje, no, tak nevím. Špatný terén. No, ještě jsem vám slibovala ten drážní domek, že se tam podívám. Já jsem tam koukala, on tam asi někdo bydlí. Ale našla jsem jedno místo, kde je opuštěný hotel, že se tam pokusím někdy jet. Podívat. To je hrozný terén. No, doufám, že se tam bude dá dostat, protože všechno je zavřený. Ten přístup je docela jakoby špatný, no. Hrozný, jo, tady vidíte ten terén. Rozpadlý. Žáky šero. No, tady v tom okně právě na mě koukala. Koukala ten v obličej. Tak nevím, co to mohlo být. Dělá, jestli tady dneska nikdo nebo není. Protože jsem tam viděla, že je to tam posprejovaný bordel. Tak se tam tady nikoho nevyruším. Tady je tady stromy. Nevím, že se tady něco změnilo. Pavouci po mě tady lezou. Fuj, něco pro mě teda. Já nevím, co. Má někdo kafe? Nevím, žádná to nechci, nějaký korál. Pavučiny, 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 ani nekoukám nad sebe. Mě mohla ranit mrtvice. Tady viděla těch pavouků, fuj. Nevím, že nějaká kůlna. Máme nějaký ředidlo, nevím. Květináč. Párem pádí. Nevím, že se tady něco změnilo od minula. Já nevím, jestli se dostanu, jestli někde propadnu. A doufám, že taky budu slyšet v tom videu. Intro vždycky tak řve, za to se taky omlouvám. Já potřebuji pak to koupit. Co to bylo? Jaký křik? Nevím. Nevím, co to mohlo být. Tady teče potok. Tady je co? Nevím, co to bylo za křik. Tady slyším nějakou motorovou pilu. Nevím, co to je. Tady nic zajímavého není. Taková motorovka. Posprejovaný. On pevně se mi moc nechce líst teda. To rozpalím, protože ta, nebo ta, ten strop je hrozný. Já nevím, jestli slyšíte v tom videu tu motorovou pilu. Nevím, ale nikoho nevidím. Až má někdo asi tady seká trávu, nevím. Nebo co to je. No, to by se nedostanu, to asi musím obejít. Aby mě jako hodně zajímalo, co to bylo za to, za ten zjev, no, v tom okně. To mě hodně zajímalo.
Možná by to bylo dobrý se mít večer, ale pořídit si pořádný světlo, protože tenhle, já to vlastně točím na telefon a on má hodně slabý světlo, tak jsem dávala video z těch dušiček na hřbitově, tak se vůbec nic nevidělo. No, vlastně jenom svíčky a nic jiného. Jo, tam někdo asi seká trávu nebo co, nevím. Doufám, že mi nevynadá. Nevidí. Ani nevím, komu tohle patří. Kdo tady dřív bydlel, nevím. Jsou tady různý trny. Tady nejsou kopřivy, tak jsou tady trny. Pěkně se propadá ten strop, no, ono jak prší. Takže rovněž pak nepůjdu. No, by byl dobrý nápad teda večer, no, ale říkám, chce to lepší světlo. Aby bylo líp vidět, tak uvidíme, no, co tady najdeme večer. Možná by to mělo lepší atmosféru. Jen doufám, že budu slyšet v tom videu, no. Já se nechci křičet. Ještě se podívám, tamhle tam je něco rozpadlýho. No, mrzí mě teda ten drážní domeček, no, to je docela velký. Ale někdo tam údajně bydlí, s velkým psem, tak tím bych se nerada chtěla potkat. Přes ty klády. Velká kadivotka. Co tady něco slyším? Kdyby stál někdo za mnou a pozoroval. Co to je za zvuky? No ještě k tomu baráku, jak jsem teď tam byla zase do třetice. Já jsem sice říkala, že nevím, kdo tam bydlel. Ale někdo mi říkal, že snad jakoby by tady měl hlídat mrtvej majitel, no. Tak jestli tady straší, jestli si to stráží, nevím. Co je na tom pravdy, že jo, lidi toho napovídají. Z toho tady není, no, na koukání. Dovnitř nechci, tam stejně nic není. Vím, že tam byla kuchyňská linka, nevím, tamhle jakoby plachta. Tak je to tamhle rozpadlý. Já vím, že tam byla stará kuchyňská linka, taková nazelenalá, no. Teď jako se mi tam nechce, že jo, se podívat za tu plachtu. Aby to na mě nespadlo. Už jsem byla vlastně. No, ale zase kdo by to krát, že jo, odsuť. Jestli sem chodí někdo přespávat, nevím. Tak mě strašně zajímá ten zjev. Komu jsem to ukázal, nebo kdo viděl fotky a videa, tak říkal, že to vypadá jak z hororu. Jak nějaký člověk s prasečí maskou, s rypákem prasečím. Nevím, asi tady udělám ještě pár fotografií. No. Říkám, je to zase to samý video, ale chtěla jsem do třetice se podívat. Na schválně bude zase na mě koukat. Takhle naživo nic nevidím. To jsem ani minule neviděla, pak jsem se zděsila, když jsem to viděla na videu, ten obličej. No, tak uvidíme. Nevím, tady v tom okně to koukalo, no. Chci mě vidět. Tak jo, já vám děkuju za sklínutí videa, ale je nic moc video, snad to bude lepší, no, až se pak rozjedu někam jinam. Já bych ten hotel, ten je strašně veliký komplex, snad se tam půjde dá vlíz. Tak všechno je zavřený, no.
na zámek, na vrata. Nechtěli, aby samozřejmě tam někdo chodil, no. Začíná už pršet. Děkuju všem mým odběratelům, děkuju všem za lajky, za komentáře, no a zatím se mějte hezky. Ahoj, ahoj. Tak vracím se znova do videa, kde jsem si dělala fotky a vidím zase světelné anomálie, orby. Takže chvíli natáčím. Nevím, jak to bude vidět na tom videu, ale hezky to vidím, jak se to občas mihne. Teďko nic. Před chvilkou to tady lítalo. Pořád mám pocit, že sem někdo jde, slyším, jak toto se lámou ty spadlý větve na zemi. Není se, jak já už radši půjdu. Tak jo, tak zatím ahoj, ahoj.